Takže máme tady sluníčko, 50 ran, různá, všeho chuť, Pirate Bomb, Little Dynamite, Doom Boom Middle, 120 decibelů, potom Piráty, Pirate Bomb, Crackling Wall, normální žlutý piráci, JC03 Mini, jsou ve spot a Mini Black Petard. Takže se to pokusíme zapálit. Tak tohle, přátelé, ještě počkám chvilku. Některý měli další knoty. Nechtěl bych jako úplně, aby mi to bouchlo u nožky, ale vypadá to, že už nic nečoudí. Tak tohle, přátelé, to se vyloženě povedlo. Takhle kráter, všude rozséty, kusy petard. Fakt jako mega. Doufám, že se video líbilo, dejte like, odběr a mějte se hezky a čekejte na video z půlnočního ohňostroje. Mějte se a čus.